komentátoři.cz. Vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si dáme test, jestli poznáte pražské stanice metra na lince A. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Ještě předtím si ale řekneme, jak tento test bude probíhat. Budeme mít 5 stanic, které si podrobně ukážeme, a vy pak budete mít 3 odpovědi, ze kterých si můžete vybrat. Po uplynutí času si řekneme správnou odpověď a řekneme si zajímavosti o konkrétní stanici. Vy si správné odpovědi počítejte a po spočítání všech odpovědí je můžete napsat do komentářů. Průběh tohoto testu jsme si již řekli. Takže jdeme na první stanici. Přeji vám všem mnoho štěstí a ještě vám řeknu jednu radu. Pozorně se koukejte na obrázky. Obrázky se totiž již nebudou opakovat. Radši si zastavte video. Poznáš stanici metra? Jak se jmenuje tato stanice? Za A náměstí Míru, za B Jiřího z Poděbrad a za C Můstek. Můstek, přestupní stanice. Stanice Můstek v centru Prahy se nachází pod Václavském náměstí. Je to přestupní stanice linky A a linky B. Při výstavbě stanice byl nalezen středověký můstek, podle kterého se stanice jmenuje. Tento můstek můžeme vidět ve vestibulu na lince A. Na lince A byla stanice otevřena roku 1978 a její vybudování stálo 700 milionů korun československých. Poznáš stanici metra? Jak se jmenuje tato stanice? Za A Jiřího z Poděbrad, za B nemocnice Motol a za C depo Hostivař. Nemocnice Motol. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Stanice nemocnice Motol se nachází v ulici Kukalova naproti nemocnici Motol. Jedná se o stanici z nově postaveného úseku na lince A. Byla otevřena 6. dubna 2015.
Tato stanice je pro linku A zatím konečná. Do budoucna se však plánuje prodloužení až do pražského letiště Václava Havla. Poznáš stanici metra? Jak se jmenuje tato stanice? Za A. Muzeum, za B. Flora, za C. Skalka. Flora. Stanice Flora se nachází pod obchodním centrem Atrium Flora. Byla otevřena v roce 1980 a stála 254 milionů korun československých. Poznáš stanici metra? Jak se jmenuje tato stanice? Za A. Staroměstská, za B. Hradčanská a za C. Depo Hostivař. Depo Hostivař. Stanice Depo Hostivař se nachází v ulici Sazečská. Je umístěna v hale depa v prostoru bývalé myčky. U stanice je vybudováno parkoviště Park and Ride a autobusové nástupiště. Stanice byla hodně kritizována za její umístění a její neodpovídající název. Byla otevřena 26. května 2006 a stála 860 milionů. Poznáš stanici metra? Jak se jmenuje tato stanice? Za A. Bořislavka, za B. Davidská a za C. Muzeum. Bořislavka. Stanice Bořislavka se nachází v ulici Evropská. Jedná se také o stanici z nově postaveného úseku na lince A. Byla otevřena od 6. dubna 2015 jako stanice nemocnice Motol. Nástupiště této stanice má velmi vysoký strop. Pro zajímavost se tato stanice měla jmenovat Červený vrch. Upozorněme cestující, že provoz metra je ukončen. Opusťte prosím prostory metra.
Děkujeme, že jste s námi dnes vydrželi až do konce. A pokud se vám líbilo video a chtěli byste víc takovýchto videí, tak nezapomeňte dát like, komentář a odběr se zvonkem, aby vám už nic neuteklo. Pokud máte zájem také o jiné linky pražského metra, tak už teď můžete hlasovat v anketě na Google+, mezi linkou B a C, pro kterou můžeme natočit také test. Odkaz na anketu máte v popisku videa.